Čau lidi, vítám vás u nového videa, jsme tady opět s Vykukem. Čau děcka. Vykuk má BMXko, já street trialový kolo a jsme tady v Blansku na skateparku, protože se nedá cestovat nikde do dály skrz omezení, takže jsme tady v mým rodném městě a je tady plno děcek, takže to bude trošku náročný, ale potom se přesuneme ještě na street a jsme tady proto, aby jsme dohráli naši abecedu triků, kterou jsme rozehráli. Kdo ještě neviděl první part, určitě se na to mrkněte, nechám vám odkaz dole v popisku pod videem. A minule jsme hráli od A po L a dneska si to dáme od M po Z. Každý trik musí začínat na první písmeno, takže začneme M-kem a jdeme na to. Jedem. Chtěl bych ti zadat něco tady, ale nevím, jestli to bude reálný. Prosím. Nedomluvíme se, prosím. Děkujem. Tak na M mě napadl manuál samozřejmě, aha, takže ti ho zadávám, protože holčičku jsme se nám podařilo odklidit. Jo, byla hodná. Byla hodná. A dáš manuál tady na té bedně do manuálu a do 108. Bereš to? Jo, to bude. Super. Kam jedeš až? Jo. Takže máme tady M a mě napadl taky manuál jak tebe. Dobře. Zadám ti trošku trialovku. Ano. Vyskočit do manuálku na tu bedničku. Ano. Do manuálku, tady na to. A pak to smidl. OK. Může být? Yes. Yes. Máme tady písmeno N, to mě napadlo samozřejmě nose manual a no foot, takže ti zadávám na bedince feeble grind do nose manuálu a ze srandy no foot bunny hop. Aby si tě prověřil, víš? Ha, tak uvidím, že to tam padne. Yeah. Dobrá práce. Děnka. Dobrá práce, dude. Děnko, takže ti jaký zadávám nose manuálek. OK. A bude to... Jedeš na verek a celý dolů nose manuálem. Fakey nose manuálem. Jo, fake. Jako klouže to ten plech, ale zkusím. Jo, jdu na to. Krása. Pěkná práce. Písmeno O, takže ti zadávám něco na opo a bude to opo báro tady v tom bengu na té pyramidě. Yes. Yes. Dobře ty. Takže očko. Očko. Dám ti jaký opo. Dobře. A dám ti... Chci vidět opo fujevipa. Opo fujevipa. Jo, ale předtím chci vidět ještě na tvou, jestli to dám. Aby jsme to ukázali lidem, že to je na opo, tak to dám prostě na obě strany. Ať je to jo? Fair. Tak na... pojď. Na jednu stranu. Dobrá. Na druhou stranu. Tak to počítám. Prýle. Parádička. Prostě všestrannost nade vše, víš co? To musí být. Jo. Na P, kámo, ti zadávám tohle. Takhle se odrazíš. Přišede na P. Dáš pedaling, takže... Jo, takhle. Pedaling. Dopadneš, tak do toho dopadneš. Bereš to? No, to si píš, že to beru. Hustě, kámo, hustě. Jo, bylo fakt pěkný. Děkuji. Takže Péčko a zadám... Péčko, jo? Jo, Péčko. Mě zabloknou YouTube kanál kvůli tady takovým slovům. To ne, no. Zadávám ti prvou. Tak dobře, jdu na to. Pojď. Aha. Double. Pěkně. Péčko je tam. OK. Tak máme tady písmeno Q, na to je fakt těžké něco vymyslet. A napadlo nás jediný a to je quattro, takže jakoby čtyřikrát něco. A Vykukovi zadávám, že si dá čtyřikrát po sobě jakoby báro. A co ty mě? Já tobě přišede. Čtyřikrát přišede. Jo. Tak jdeme na to. Raz. Dva. Oh! Tři, jsem chtěl říct. Tak dáš opravnej? Dám opravnej. Jasný. Raz. Dva.
3, dobře. 4, dobře ty kámo, je to tam? Pohodička. Jedu. Jedeš. 1, 2, 3 a ještě 4. Máme tady Erko. Tak tak. A je to jako Rastislav. Je to tak. A bude to Rayride, tady na brandičku. Rayride? Jo, ale Rayride manuál. Manuál Rayride? OK. Hele, je to asi tak, že to vychází úplně přesně na ten plášť, takže to bude docela příjemný. Díky moc. Yes? Ty jsi to s tím Rayridem a manuálem trošku přehnal, ne? Dobrý manuál. Tohle mám fakt rád, těžký. Paráda. Se, nepadlo to tam na první pokus, bylo to třeba tak 5, ale super. Paráda. R jako rail ride. Tadyš to? Pro mě. Dám ti to tady na tomhle zábradlí, je kulatý, takže to nebude úplně příjemný, ale zase není úplně tak dlouhý, takže si myslím, že bys to mohl dát. Počítáme. Máme tady písmeno S, jako Superman, Spider-Man. Spider-Web, řadový co ještě. Ale vymysleli jsme super trik a to je to, že si prohodíme kola a zadáme si navzájem každý lajničku na prostě na prohozených kolech. Takže já tam pro tebe mám kámo na mým, že bys mohl zkusit 3-6 tail tap a Fujambu. Yeah. Oh, je to tam, hustě. Trošku pofiderní, ale jo. Mám z toho radost. Dobře ty, dobře ty. Bylo to tam, jak jsem řekl, tak splnil jsi. Takže máš mý kolo. OK. A já ti zadávám takový obhos na zemi. Ne, to ne. Takhle, tou rukou, jak kdyby. Jo. Také jak kdyby jako bike flip na zemi. Jo. A minule jsem viděl nějaký grandík. Dobře. Takže Fibl. Do 108 na beli. Jo, může být? Jo, může určitě. Tak, ale nevím, jestli tam padne. On by to dal, já nevím, ale jdu na to. Pěkně, krása. Jak spěkl, tak jsem udělal. Dobrá. Písmeno T, takže nás napadlo, že bychom si mohli dát takový table battle. Kdo dá lepší table tady na té pyramidě přes roh? Dáme tam zpomalený záběr, určitě napište do komentů, kdo to dá třeba protaženějíc. A minule náš table battle skončil odbysem dvou kol, přesně nedopadlo tak. To moc dobře, ale přesně tak, dneska to musí dopadnout dobře, jinak to nejde už. Jinak jdem dom s kolama na ramenou. No. Tehdy to bylo s Velamo s kolama v zimě vlastně na trailu, když jsme tam oba zrušili. Kdo to video neviděl, určitě se na to mrkněte, takže doufám, že tenhle table battle dopadne líp. To jasný. Good luck, jedeš první. Dobrá, jedu. Máme tady písmeno U a zadávám ti kámo up na dva pegy a over, jakoby přes to zábradlí do fejky. Yes. Tak Vášo, já ti taky zadávám apáka, chlapáka. Opustili jsme skatepark, jsme tady kousíček od parku. Úplnej kousíček. Úplnej kousíček na tady jeden spotík. A Vikuk mě tady vymyslel zajímavou věc. Mám to říct, nebo to řekneš ty? Já to klidně řeknu. Tak to klidně řeknu. Vyskočíš si na přední, popřeš se zadním o tu hranku, jasný, o tu zeď, jasný. Hodíš to zpátky, aha, na zadní, do backwards manuálku a nahoru na zadní a pak tady dropík. Dobře. Je to takový up. Up. Tak to bylo pěkné a pak. Paráda, s tohle mám radost. Taková kreativní, dobrý nápad na sérku. Máme tady jednoduchý V jako Vykuka Vaša.
ale vymysleli jsme si wallride, který je sice na dvojitý V, ale na to máme něco jiného, takže si wallride dáme teď. Kde? Kde? Tady. Yes, kámo, to byl pěkný vol. Dávej, dávej. Je tam? Je tam. Tak máme tady dvojitý V a předtím vlastně jsme dělali na jednoduchý V wallride, sice to mělo být teďka, ale tak jsme to prohodili a máme tady pro tebe whip flash. Jo, pěkně. Tak to má být. Pěkně, pěkně. Vašo? Ano. Dvojitý V? Ano. Whip? Ano. Fujian whip? Ano. Downside Fujian whip? Downside Fujian whip, ano. That. Tak jo, jdeme na to. Parádička. Tak máme tady písmeno X a dáme nějaké věci do kříže, ať už nohama nebo rukama. Takže ti tady zadávám, kámo, X up, double bank ride. Dobrá. Pěkná věc, pojď si, jsi zvědavý. Jdu na to. Yeah, boy. Dobře. Tohle bylo hezký, kámo. Takže X foot dáš? X foot, jasně, cross foot, jasný. Vyskočíš na vrch, X-foot a dolů s těma nohama dropíka. Jasný. To je dobrý, no, ale ještě si tam přidám, že zkusím, že jsem to dělal, jakoby crank flip do toho crossfoot. Ale ten se skok bude nepříjemný, jdeme na to. Ha, jedem. Hop. Pěkně. Jako... Hodně kreativní lajna, ale vůbec nelehká, teda ještě jsem prásko do kolena a ty netru. X nožky, pěkně, pěkně. Dobrý, dobrý. Hele, máme tady písmeno Y a na to jsme fakt žádný trik nevymysleli. Vůbec. Jediný, co nás napadlo, je slovo YouTube. A protože strašně moc procent na YouTube videí jsou fakt sračky, tak jsme vymysleli, že prostě dáme nějakou blbost na kole taky. Stejně nikdo z většiny lidí, co se dívá na videa, tak jsem zjistil, že jakoby stejně vůbec neví, co je prostě fakt jako hodně těžkýho nebo jednoduchýho, což mě trošku samozřejmě mrzí, ale bohužel tak to prostě je. Takže jsme vymysleli na Y YouTube sračka prostě, takže něco, blbost. Nějakou blbost dávat. Dobrá. Pojď, pojď, pojď. Tak se dívej. Dobrý. Blbost, dobrý ten, fujím rukou. Jo. Pohodička. Tak jo, jedu si. Pojď, podrž to. Je to tam. Paráda, Vášo. Stylovka. To byl styl. Kde to je? Tam. Je to dobrá tam. Práce. Je to tam. Už nám trošku přituhuje a začíná se lehce stmívat, ale je tady písmeno Z a to je poslední. Takže to je super, že to takhle vyšlo. A na Z nás napadlo zebra. Jediný, přesně tak. Zebra, takže jako přechod. A půjde o to, kdo se dostane na druhou stranu co nejkreativnějším, nejstylovějším způsobem. A tak, aby ho za prvé nesrazilo auto a za druhé, aby se nedotkl mezi těma bílejma čárama země. Takže taková jako mini Florisláva. Jdem na to? Můžem. Yes. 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 Jo, jo, jo. Auto. Nevadí. Pojď, pojď, pojď. Jo, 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 jo. Auto nám to. Klíče mě spadlí. Auto nám počkalo, děkujem. Stavilo, děkujem. Ale dobrý, dobrý, jako, hele, hráli tam roli minimetry, na jednom místě jsi měl zadní kolo lehce mimo to bílý. No ne. Takže jako little bit láva zbyl, ale jako dobře, na BMXu bez brzd slušná práce. Tak jo, hej ty. Dobře. Tak to je sada. Pojď, pojď. Tak to... Jeden trik na Z, zip trik na kole. Tak to je síla. Sada, ne? Paráda.
Hele, tak máme pro dnešek všechno. Já jsem si to opět dneska zase užil. Jo, hrozná sranda, pěkný počasí. Přesně tak. Dobrý park. Bylo to fajn, no dobrý park, to bych trošku jako o tom zvažoval. Ale ne, ale nakonec jako by se to docela tam uklidnilo, ta situace, že tam nebylo nakonec tolik lidí, že se tam dalo docela zajezdit a tím, že se fakt nedá cestovat teďka mimo okres, co nám zbylo, než to natočit tady. Určitě si myslím, že se nám povedly zase zajímavé triky a doufám, že se vám líbily. Každopádně napište do komentů. Kdo dal větší table? Přesně tak, vlastně, kdo dal větší table a třeba i jaký trik se vám dneska líbil nejvíc. A abecedu jsme dohráli, určitě nezapomeňte ještě mrknout na první díl tady téhle abecedy, kterou, jak už jsem říkal, jsem vám nechal v popisku pod videem. A to je asi všechno ode mě. Mějte se hezky. Přesně tak. A jezdíte. Jezdíte na kole, je to pecká věc a v této době bohužel nejde dělat prostě nic jiného než jezdit. Tak jo, čau. Čau.